Čau. Ahoj. Čau, čau. My jsme teďka vymysleli nový společný projekt, který se jmenuje New. A je to projekt, který sdružuje dohromady 3 kapely. No Distance Paradise, Evelyn a Beyond the Moon. A dneska jsme nahráli náš vůbec první single. Který se jmenuje? Který se jmenuje Leave the World Behind, takže máme z toho mimochodem skvělý pocit, tak doufejme, že to budete sdílet s námi, to nadšení. A poprvé můžete nás všechny společně na jednom pódiu, ale i samostatně vidět na Rock for People premiérově. Takže se určitě přijďte mrknout, protože to bude šílený večírek. A proč tohle všechno děláme? Protože se chceme navzájem podporovat jako kapely. A ta podpora je důležitá určitě od vás. Určitě můžete nás podpořit finančně, což je pro nás hrozně důležité, aby jsme vůbec tady tu tour a to všechno mohli realizovat na oplátku. My vám za to dáme naše CDčka, věci, nějaký zážitky, které můžete nás poznat osobně, je tam spousta věcí, doufejme, že si tam něco vyberete. Budeme hrozně rádi za to, rádi vás poznáme a hrozně se na to těšíme. Děkujeme moc za všechno. Čau. Ahoj. A pokud zavoláte během 10 minut, dostanete Druhé auto zdarma.